Luka posouvá jenom k Marinčinovi, který je pod tlakem, ale ten ještě vyřešil předávku na Eddie Magnuse. Potom na Královej holí. Ne, potom dáme Daylight. Pozdravte lidí do videa i ty. Prostrčil Vitoukovi potom. Z tohoto Helukova zaváhání tak nevzniklo nic nebezpečného pro Ondřeje Kasetla. Kámo, ty natáčíš video. Ty natáčíš video. Jako samáš. Ale nic to nezanechalo, nějaké stopy na Kasetlovi. Dobré do pojmutů. Tak zdravím. Zdravím. Dobré odpo. Pavel Kousel měl dobrou příležitost, také před pár minutami, hodně nepříjemná rána, schovaná rána, ramenem, možná klíční kostí, vyrazil, tady Ondřej Kacetl skutečně rána, která směřovala nad rameno, na straně druhé to tak, zkoušel Adam Heluka, rána z první trefila Kováře do masky, hráno 8 minut a 25 vteřin z druhého prodloužení a my stále nevíme, kdo bude soupeřem pardubického Dynama ve finále. Kempný. Spartané získali kotouč v útočném pásmu. Vozík. Stočit se směrem k ose by byl moc velký risk, takže hrál dolů. Kempný cíluje pro kotouč. Ukázali, že tohle icing třince nebude. Kempný. Uchtelek. Adámek. Souboj s Janem Buchtelem. Marian Adámek se snaží ustát tenhle souboj. Řepík. Moravčík. Moravčík a jeho nahození, které zablokoval Miloš Roman a teď míří pro kotouč. Moravčík ukázal Michalu Kempnému, ať vezme hráče, který najíždí do útočné zóny. Bez puku to byl Petr Vrána, s ním právě Kempný teď svádí souboj. Tady je Dravecký. Těžké na zpracování. Vyletěl do vzduchu. Sparta 13. Adámek nezabrzdil kotouč v útočném pásmu. Takzvané přehrát letošek Jiřík, celky střídají, dále naskakuje Najmanova. Ty už hráli ne. Zdanil celá znovu David Činčela s Daněm Hrudáčkem. Vrátek. Činčela protlačoval na zadní Season 5 sem. Krejčík se vybrusl zpoza branky, předávka pro Najmana. Klapík. Triviální zákrok pro Ondřeje Kacetla. 19. střelecký pokus Filipa Chlapíka. Těšíš se na mes včera? Třikrát se prodlužovalo v základní části, pokaždé triumfovala Sparta. Třikrát se prodlužovalo také v playoff, kdy až pošleš posledního duelu dokázali zvládnout zápas třinečtí. Ale podstatný je tento zápas. Miklišova rána po vyhraném hazování. Pavel Kousal vracel kotouč do slotu. Heluka a puk nám končí mezi diváky a to je celý artefakt pro jednoho z fanoušků v nějaké třetí, čtvrté řadě O2 Areny. Třinec vyhrál už 7 eliminačních zápasů v řadě, z toho 4 v letošním playoff. Jsou to zápasy, kdy pokud to prohrajete, tak vám končí sezona. Koukni a pust tohle. Započal v 7. čtvrtfinále proti Českým Budějovicím, kde oceláři zvítězili doma 2-0. A pak zápas číslo 4, 5 i 6 v této sezóně. Dnes je to další takový moment, ale už eliminační i pro Spartu. Dnes už se musí rozhodnout. Mikliš vystoupil proti Voženílkovi, to byl odvážný výpad spartanského obránce. Koukni se, kde jsem. Na pozici a jo. Krejčík. Som. No, máte na pici song. Nedomel. Kempný na modré čáře. Můžel se obstonit Heluku, nebezpečný kotouč pro Kasetla a další blok Richarda Nedomela. Já asi raketituju. Na tuhle svou typickou činnost těsně před brankoviště. To bude dobrý speed. Ani 90 minut to nestačilo k tomu, abychom znali vítěze. Utkání číslo 7. Nehorčák. Jsme páskou v souboji proti dvěma Spartanům. Si však bere Vitou. Pavel Kousal zkusil to backendem a opět hrála Primula Pačka. Je to na video. Zpívej. Upír Dex.
takže tak chápu. Poslední gól v rámci prodloužení extraligového zápasu číslo 7 v playoff střel Oliver Okuliar. Další velká pomoc. Richarda Nedomlela a bude backhandové zakončení Pavla Kousala. Nebudu zpívat. 10 let se v české divizi soutěži nehrálo. Prodloužení posledního zápasu číslo 7. Finále číslo 7. Jde s 1-1 for fun. Ono to nebere sry. Rok později je to opět rozhodující zápas v rámci semifinále. Já to mrdám, kámo. Svědčí jsou na kožíči jako konkrétně Kurovský. Ukážeš mi tvoje candies. Komu se to nelíbí, ten ať si políbí. Spolu budeme mít babies. Připomeňme také, že v O2 Areně se hrálo třetí nejdelší utkání historie páté čtvrtfinále. Jde s 1-1 for fun. Pavelka. Aktuální obránce Hradce Králové a zařídil Košice Sparty CD. do semifinále postavu 4-1 na zápasy v sérii s Libercem. Jak se mas? Se znovu blížíme ke kontrolám rekordních čísel z hlediska délky Konečně konec, ty vole. zápasů v playoff. Já jdu koukat prostě na hokej. Krejčík. Vytouch. Chlapík. Upír Dex. Brochoť Bartleroyej. Kempný. Jo, zůstan tady dole se Předupustý mnou. Řepík, Lajunen a Buchtele. Zůstanu, Na druhé hele. straně znovu kompletní Čenčalova trojka s Hudáčkem a Daněm. Nedomlel. Spust Upír Dex. Nebudu pouštět Upír Dex. Kdo hraje? Lajunen to také dohrál u mantinelu a nakonec je z toho zakázané uvolnění. Aktivita Spartanů se teď ukázala jako velmi efektivní. Navazovat se bude Budu znovu před poustat Ondřejem do pozadí Kaceplem. písničky X. Nejlepší hráč na vazování na Pusť, dal straně jsem ti Sparty je do Ondřej Najman, který má úspěšnost 53%, na půli se však sklání Jany Lajunen, ten uspěl v 8 případech z 18. Spíde to Co pouštíš jsi ty? dneska dělal? Jen Vladimír Sobotka je na tom hůře než Jany Lajunen. Proti němu Čenčala, který Ne, znovu uspěl. To bylo v tom typ sportu, v tom hokeji, kámo, tam prostě někdo pouštěl, že To je je na tom Medlen rád. stadionu. Já jsem si to neuvědomil. Daňo, X. Já jsem debil. Já jsem fakt, ty vole, už přepracovaný. Hudáček na podruhé bude atakovat rozehrávku Kempného, ten si vybírá Mozíka. Tak opět Kempný, tentokrát je skvělý forechecking Daniela Voženilka, který uzmul kotouč. Kolik ti je? Třineční hokejisté startovali za pukem, hrát však může Řepíkův střelecký pokus. Jak se máš? Ještě Mám se Sobotka, fajn. výborně Marian Adámek. Kolik ti je? 14. Heluka. Voženílek. Přihrávka pro Mariana Adámka, 14. Marian Adámek a skvělý kovář. Ty vole, může to už skončit, kámo. Já se mám taky Na druhé dobře. straně Sobotka, najíždí mu Ty Hrabík. vole, Ve druhé vlně jdeš Moravčík, si ještě jedna zahrát. předávka, Kacetl se Boha. vytáhl proti Kousalovi na druhé straně. Dvě obrovské příležitosti hraje? teď, jedna na straně Třince, Sparta jedna na té 13, sedmý spartanské. zápas rozhodující. Jedeme dál, Kousal. Adámek zablokoval. Hřehorčák. tobě je 14. Reálně je ti Jinak už míň, jak velmi mě na to dobře nevypadáš, takticky to se mi propracované nezdá. bitvě se Jo, otevřela je mi 14, hokejská bez Vyhraje prdele. Sparta. ale golmani Budu je tady dokázali dole. zabouchnout. Okay, okay. Rychlejš tvrdý souboj s Hřehorčákem. Marinčin. Napadán Najmanem. Komu fandíš? Marinčin se dostává do problémů, Třinci. ale předává, byť trochu riskantně, ale nakonec jednoduše na Romana. Tomu puku tekl. Chlapík. Najman. Yes. Kempný. Bro, já jsem starší jak ty, ale vypadá teda o 5 let starší než já. Hezky. Ale odchází Zahraješ střídat. si. V jakém kraji David bydlíš? Vytouch sváděl souboj v útočném pásmu, takže to bylo signalizované nejprve z hlediska Kolik offsideu a nakonec Meris? zakázané uvolnění od Spartanů. Že ty vole, to je Já výslech mám nějaký, na nebo co to je, stadionu. ty vole. Taky. To je nějaký vole výslech, ne, ty vole, kde bydlíš, kámo, kolik mě říct, kolik ti je, ty V vole. jakém kraji bydlíš? Těžká střela pro Adámka křížem. Jo, no. A na druhé straně To je tahle hrozný. předávka na Kousala, který byl hodně blízko. Zůstal úplně osamocen a Kacetl svým levým betonem Kámo. dokázal zakročit. Pozor ale na aktuální dění. Pavle. Kurovský v útočném pásmu. Kurovský. Kovář ponechal svůj Tomu levý beton. vyhrajte to Zároveň Jsi Třinec byl už. včera v 8 hodin. Neprostřelil Vytoucha. Řekni jenom, kolik Meris Merikej, kde bydlíš. Kurovský. 182. Já v Libereckým. Nedomlel.
Nedomlává jeho nahození, Roman byl nachystán před brankou, souboj s Kempným. Kundrátek, tohle už je Kotouč, který pronikl do středního pásma. Co si dělal včera? Rukou, a proto přihrávka rukou. 5 minut a 40 sekund před koncem druhého prodloužení. V O2 aréně stále nerozhodný stav. A rázem se jedná o Merhaba Bende Michael. zápas v historii Co si českého dělal play-offu, včera? duel, který Kamo, překonává což ty vole. čas souboje mezi Zlínem Zavináč a Plzní. fanoušíček 2 tečka odsukal tvoji stepsis. Kdy rozhodl No Martin nic, Straka v jdu s čase kámošem 96:15. hrát Phoenixí. Nic a čus. Co si dělal včera? Já nemůžu počítat. Hej vy, 94:20, tak ještě 2 Zvědavej. minuty. No. Kámo, to je, vole, co to je, kámo? co chcete ještě vědět? Jakub Kovář se Zavináč vytáhl fanoušíček proti 2 Mariana tečka Adamka. prcal tvoji Na straně stepsis. druhé vynikající Kdo dva hraje zákroky hokej? Ondřeje Kacetla, zejména ten Ed proti Peldos. Michalu Řepíkovi, kdy už drtivá většina fanoušků v O2 aréně vstávala a křičela gol spartanského Kdo hraje kapitána. hokej? Tak zase Ještě na naděje adresu se a naprosto zeptej. fenomenální save od Kacetla. Přesně. Pane Misak, vítám vás u výslechu. Kdo hraje hokej? Kdo hraje? Sparta Třinec. Na tom... Ex. Podíváme se Kdo ještě na hraje? jeden flashback z předchozích zápasů. Slyšel jsi 4 tu góly hudbu? vstřelil letos v playoff Jo, Ondřej kámo. Nachman, prosadil se 2krát proti Liberci. To je normálně... hudba. 2krát proti Hovní Ocelářům. není mu nic. Bylo mnoho a čtvrtý z nich Sparta mohl Spartu Třinec. poslat do finále, ale už jsme zmiňovali moc So krát tenhle good, příběh. so Daniel good. Voženílek 0,2 sekundy před koncem 6. Kolik utkání to je? srovnala David Šienčela pak. Střelil Kamo, vítězný gól to je- v předchozího Smrdis. utkání v čase Kolik to je? 69-21. Tenhle čas už jsme dávno přesáhli. 2-2. Kolik to je? A do konce druhého prodloužení Kolik to zbývá je? něco Oni přes nám 5,5 berou, kámo, minuty. písničku, chápeš to? Třinec je ze střeleckého pohledu pro Ondřeje Najmana tím svým nejlepším soupeřem, jelikož již 10krát skoroval proti Ocelářům, proti žádnému Legenda jinému týmu. pravize mi prostě nikdy nedá spolu. Ale ve spartanském Jako dresu to bylo Hradci. pouze 5krát, Záleží. 8krát se proti Sparta, Ocelářům Třinec 2-2. prosadil ještě. Takže Fandis Pozor, Hradci. Libore, teď na Ano. tuhle situaci vyhození Kotouče z obraného pásma, ale zároveň hned ukazovali, že to šlo buď přes hokejku soupeře nebo s dotekem mantinelu. Vylučovat se tedy nebude. Legenda Ještě tvrdí, jednou se že budeme jsem tvůj podívat top na dono. inkriminovaný moment. Oni kradou hradeckou songu. Mě tam tedy... Kde se na to můžu podívat? Nějaká teč. Vždycky Liberec. Z tohoto pohledu jsem Misak taky totit ví, co je nerozklíčoval, dobrý. ale sudí byli Kde se na celé to můžu situaci blízko podívat? a dvouminutový Kde trest se na to nemělují. můžu podívat? Pokračuje se 5-5, Hudáček, pozor na tenhle puk, který Misaku. proskočil, málem až No. před Jakuba Skok z Kovářem. 11 mista na 10 je kolánama To už insane. byl ve středním pásmu. Kde se na to A můžu tohle nahození podívat? Davida Čenčely bylo Kamo. zbytečné. Kde se na to můžu Na Jakuba podívat? Kováře Čenčela se omlouvá. Misaku, dáš mi follow za to, že jsem top donátor. Jo. Už bych měl nervy. Vracím hned lidi. Děkuji. Brů. Kámo, já už fakt ty vole Máme nemůžu. jedem, jakoby Jiří Ondráček taky už chtěl mít nesplněno a moci odložit outěžení Helvenkem, se kterou Bruslík v průběhu odehrává Jump tam 95 hraje. minut. Souboj s VRACIM. Miklišem, který získává Vracím. Krejčík. Vracím. Jsem výjimka Znovu miso. Heluka s Vojtěchem a Andrejem Nestrašilem. Já ho mutnu snad. Nahozený puk na zadní Peldos, prkna, máš kde tam follow. je jako první. Pavel Kousal, ale výborná činnost Petra Šenke říká, 2 dvojičky se teď utvořily po levé ruce Ondřeje Kacetla. Vracím lidi. Dicky bro. Edim Heluka Megač. získává Voženílek. Obhodil si spartanského strážce a situace 2-1. A je tady zase Marian Adámek, těžký kotouč pro Nestrašila. Ve druhé No, vlně prosím, Heluka, 13. ale Ať je jako vysoké nebo hráč, který nízké držel kejku ponožky. Na levou stranu to měl těžké. Fanoušíček mi tutnou nervy. Máchla vzduchem. Vysoký, ponočky. Je to pravda, Libore, tam kdyby místo Heluky byl pravák, tak z toho mohla být pořádná šleha na Jakuba Kováře, Mas holku. ale Třineckým v tuhle Musím se chvíli jít připravit na nehrál pondělí, do karet. protože jsem to v Heluka je levák. patek Rychlý pohled na posral. statistiky v rámci celého prodloužení, v Speedy rámci jak 15 je. minut a 6, teď jsem už jako teď, 35 minut a 640 sekund. Je to vyrovnané na střely na branku.
Mimo střílí víc střinečtí, oba týmy Hlavně stejně na blokují. XP lže. Mas holku. Kam mě už to ani nechce skákat, tak jsem prostě úplně to. Tak prodloužení je zcela vyrovnaná partie. Pohledem střeleckých čísel. Zavináč fanoušíček 2.off jde to, ale když nebudeš spamovat, budu rád. Jaký máš názor na svadleny? DD. Jdi do prdele, kámo, svadleny skurvený. Proto píská zakázané uvolnění. Mas podnajt nějaký DR Z svého odchodu do Brna chybí mu tedy jeden z těch 4 titulů. do přírody. Má 3. Michal Kempný už odehrál 37 minut, k tomu 35 vteřin. Nikdo další se nedostal přes 35 minut. Za ním stíhací jízda Marinčinova a Tomáše Kundrátka. Pražané opět uspěli na vazování v obraném pásmu. Marinčin neuspěl v souboji s Vitouchem Chlapík. A co takhle zubní pasta a ta typka s milionem? A Marinčin opět obloučkem pouze bude vydávat puk, který hledá dvojce Kempný Daňo. Kempný byl první na puku. Hlavně no stres. To bylo hodně ve stylu. Do přírody. Vitouch. Chlapík. Moravčík. Jeho rána trochu zbloudila. Ondřej Kacetl si ji včas našel a dokázal Kotou. Kubo, děkuju moc. Kubo, díky moc. Střídačku a odkulhal do kabin, to by bylo samozřejmě citelné oslabení pro Pražany. Není vůbec za co. Hřehorčák píchl do puku Díky dříve. moc za 5 zmrzlinek, Paldos. Řepík, který je na ledě aktuálně s Najmanem a Hrabíkem. Řepík. Jediný pravák mezi útočníky, nepříjemná schovaná rána, která vyplula až před Kacetlem. Minčelink je to tak. Jinak momentálně už to je Děkuju, skutečně 5. nejdelší utkání v historii českého playoff. Třineští nemohou hrát v útočném pásmu. Najman. Skoč. No. S Marinčinem. Dravecký, ten má pořád dostatek sil. Kovář pouští puk na zadní mantinel, tady svádí souboj Roman s Miklišem. Jsem to kdo ne. Já jsem jak nec, jak tam tancuju. Děkuju, Kubo, moc. Marinčin. Roman. Kurovský. Kousal vyhazuje a to tak, že z toho bude zakázané uvolnění Sparty. 2 minuty a 2 sekundy před koncem druhého prodloužení. Kojvel, zdravím, ahoj. Chvíle pro udělej ze sebe NPC. No. Tady ještě jednou Řepíkova skrytá rána, která proletěla až na Ondřeje Kacetla. Přesně takovéhle rány rozhodují podobné zápasy. Nestrašil Boženílek a Heluka. V útočném pásmu Může až tak krasne voní půl. Ale trefil pouze Krejčíka. Skoč. Spartané potřebují vystřídat. První kdo máte. Vůbec jako. Do hry pouští Paldos, tady je Mikliš. to zapomeň. Kousal. Právě Lajunen, který má za úkol zavést situaci do hloubky, aby spoluhráči mohli občerstvit cíly. Slávie nebo Sparta? Poslal jsem 3x GG. Jo, vidím. V tomto zápase Sobotka ještě udržel pásmo. Připraven Mozíkova rána. Kapibára, kapibara, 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 kapibara. Do středního pásma. Tak se měj, ahoj. Hřehorčák sám proti 5 hráčů. Hřehorčák i tak vystřelil. Těžký zákrok Kovářův, Kundrátek, Dravecký, zkusil to z první, trefil pouze Kempného. Ty vole, už to dejte 13. 70 vteřin se bude hrát v rámci druhého prodloužení. Hřehorčák s Williamem Čachem momentálně bojuje o kotouč. To je nekonečný, ty vole. Jiné tedy třinecké duo. Puk má Chlapík, poslední minuta druhého prodloužení.
A Spartané znovu jdou střídat. Wikipedie není na problém. Osobní výzva Jimmy Valence věnujte. Minutu svého času. Kubo, děkuju moc, kámo. At Jakub Flegl, you have just reached level Poler of 4. Pretty Fast Beer. Ale nedaří se mu to. Děkuju extrémně moc, Kubo. Napiš něco do chatu, já tě jenom follow. Wikipedie není na prodej. Osobní výzva Jimmyho Valence věnujte mi, prosím, 1 minutu svého času. Není za kůl. Děkuju extrémně moc. Kde si dávali Irvin s Kousalem přednost. Wikipedie není na prodej. Osobní výzva Jimmyho Valence věnujte mi, Dobrý, prosím, dej mu 1 prosím minutu mír. svého času. Nebudou pokoušet porčekovat. Třeba na 5 až 30 minut. Máme za není sebou A teď rovných něco 100 na minut oslavu. tohoto rozhodujícího 7. semifinálového Marcela mě sleduje. Jsem hodný. To je banger, ty vole. Jakub Flegl je chabl. Nebezpečným zakončením Posílám byli dárky, třinečtí, tak co? ale jak Jakub Kovář, tak Ondřej Kacetl své týmy drží ve hře. Předáváme slovo do studia a budeme se těšit na 3. prodloužení. Je to na video. Poler of Pretty Fast Beer. Do prdele. Ahoj. Ahoj. No do pici. Čete, já se jdu napít, já jsem hnedka tady, jo? Jdu se napít, Jak tak se máš? jen to napiš, Speede, prosím tě, a zmiň to. Chvilku se umí zastav. Já jdu se u tebe zastavit, kde seš? Tady, Jdu okej. něco zatancovat. Tady seš. Pojď dolů, pojď sem. Pojď sem. Budem tancovat tady. Kostru dospělého člověka vytváří zpravidla 206 kostí a více než 100 kloubů. Myšák se hned vrátí. Čau. To si nevěděl, Speedy, ne? Že? Kostru dospělého člověka vytváří zpravidla 206 kostí a více než 100 kloubů. Jak se máš? Ahoj. Zavináč fanoušíček 2.off quiz o tom zevedel. Nazdar, ty čuraku. Ed Josef Sýkora, ty si. Nazdár, ty čuráku. Ed Josef Sýkora půjde do utlumení. Zdar, ty trubko. Takže legenda. Ed Josef Sýkora, drž hubu, morkar do huby. Ed Kiki Pekova, drž píču, dětku. Kde je? Zavináč Kikča 03 v tvojí mámě. Ed Kukoky, drž hubu, morkar do huby si dej.
Ed Kiki Pekova, nauč se psát huby. Ed Kukokek, uklidní se. Zavináč. Drž P hvězdička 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 dětku Kikča 03. Zavináč Kikča 03 pravda. Zavináč. Máme 66 6 liků. Ed Speedy zavináč. Ed Kiki Pekova si L3 letý. P, kde je ten Č hvězdička hvězdička hvězdička. Ahoj. Tají je snad u holky. Píčo, může mi to přestat dávat tam ty hvězdičky. Ahoj, chceš udělat montage z Fortnite? Jo, konečně. Tady. Ale chvilku počkejte, já jsem hnedka tady. Čete, hned jsem tady. Můj. Yo guys. Dvojité V. Dvojité V. Ako se máte? -3. Alkan potržítko. MEBUBA 99. Kokos Halion. Ahoj, chceš udělat montage z Fortnite?